Tak, dobré ráno. V dnešní přednášce, v této přednášce si budeme povídat o železe. A budeme si povídat jednak o jeho metabolismu a transportu v našem organismu, samozřejmě taky významu, i když o tom už toho docela hodně víte. A v té druhé části přednášky si řekneme o syntéze a degradaci jedné z nejvýznamnějších, aspoň co do množství v těle, nejvýznamnějších forem železa, a to je hem. Takže první část bude o železe jako takovém a druhá část o hemu. Vy samozřejmě o železe a jeho významu v našem organismu víte spoustu věcí. Tak co o něm víte? Kolik železa máme v těle? Věděl by někdo tak zhruba, řádově? Jeden kvalitní hřebík, dobře. A když to přeneseme na nějaké jednotky SI? Vůbec nevidím, kdo mluví, omlouvám se. Jenom zvedněte ruku, kdo mluví. Jo, ano. 4-5 gramů. Obvykle se uvádí 5 gramů, ale tak zhruba takhle. To asi odpovídá nějakému takovému většímu hřebíku, řekněme. Dobře, asi 5 gramů. Což na jednu stranu není nějak extrémně moc, ale na druhou stranu v porovnání s ostatními stopovými prvky je to hodně. Je to jeden z těch nejzastoupenějších stopových prvků, které v organismu máme. Železo logicky musíme, nedokážeme ho syntetizovat logicky, protože to je prvek, musíme ho přijímat v potravě. Nicméně, a to je taky asi něco, o čem už jste slyšeli, naše tělo je extrémně dobré v tom, aby si veškeré to železo, které už do sebe dostalo, aby si ho udrželo. V podstatě by se dalo říct, že neexistují žádné přirozené způsoby, jak železo z těla vyloučit. Jediné, jak můžeme ztrácet železo, je krvácením a případně při běžném fungování těla ho ztrácíme buňkami, které ztrácíme ve stolici nebo z kůže, ve vlasech a tak podobně. Jsou v podstatě jediné způsoby, jak se můžeme zbavit železa nebo jak ho můžeme vyloučit. Jinak, jak říkám, naše tělo je nastaveno tak, aby si veškeré železo, co může, aby si drželo. Proto, i když naše tělo obsahuje celkem hodně železa, tak ten denní příjem je v podstatě velmi malý. Typnul by si někdo, kolik tak musíme přijímat železa denně? Doporučená denní dávka železa? Je to asi 10 mg pro muže a zhruba 20 mg pro ženy. Proč je ta doporučená denní dávka pro ženy vyšší? Přesně tak, kvůli menstruačnímu krvácení, kterým samozřejmě ženy ztrácí víc železa než muži. Takže je to jedna z těch věcí, kde doporučené denní dávky se poměrně zásadním způsobem liší. Dobře. K čemu železo je? K čemu ho naše tělo používá? A třeba proč zrovna železo? Já klidně počkám, protože tohle samozřejmě víte, takže počkám, až to někdo řekne. K čemu máme železo? Dobře, takže v hemoglobínu. Je v cytochromech, hemoglobín slouží k tohle jako rozcvička, abyste se probudili. Ano, k čemu slouží? Výborně, k transportu kyslíku a samozřejmě případně oxidu uhličitého nebo nějakých dalších plynů v krvi. Dobře, cytochromy, to je obrovská skupina proteinů. Co dělají obvykle? Přenášejí elektrony, dobře, a plus katalyzují spoustu zajímavých reakcí všude možně v metabolismu. Uslyšíte o spoustě cytochromů, nebo už jste o některých slyšeli, ale taky uslyšíte o spoustě cytochromů, které dělají mnohem víc, než jenom přenáší elektrony. Ale vždycky to s těmi elektrony, případně s kyslíkem, nějakým způsobem souvisí. Dobře, kde dál používáme železo? Kromě v cytochromech a v hemoglobínu. V dýchacím řetězci, výborně, kde zdaleka se nedá říct o těch proteinech, že jsou to jenom cytochromy, byť cytochromy nějaké tam hrají taky roli, ale určitě v dýchacím řetězci je spousta jiných forem železa, než jenom to cytochromové hemové železo, takže v dýchacím řetězci určitě.
plus existuje a postupem času, jak budeme procházet tímhletím kurzem, tak uslyšíte o spoustě dalších enzymů, které obsahují železo v různých formách. Mimochodem třeba v Krebsově cyklu je enzym, který obsahuje železo, které není hemové, je úplně jiné. Dneska si o něm budeme říkat taky, ale v trochu jiném kontextu. Je to akonitáza. A akonitáza obsahuje formu železa, o které jsme se zmínili, když jsme se bavili o dýchacím řetězci, což jsou ty FES klastry, neboli klastry železa a síry. Tak akonitáza třeba je enzym, který obsahuje tenhle ten FES klastr. Krebsově cyklu. A tak dál. Těch enzymů, které vyžadují železo k různým zajímavým reakcím, je spousta a budeme si o nich postupně říkat v těch různých jiných kapitolách. Poslední obecnou věc o železe, ale která je docela důležitá, protože která vysvětluje, proč máme tak proč máme poměrně dobře vymyšlené mechanismy, jak se železem zacházet v našem těle, je to, že železo na jednu stranu je v přírodě poměrně časté, je to jeden z nejčastějších prvků na Zemi, takže ho není nějak jako extrémně málo. Ale zároveň díky svým fyzikálně chemickým vlastnostem je pro živé organismy relativně špatně dostupné. Věděl by někdo, proč je tak špatně dostupné? Na naší zemi, kde je spousta kyslíku, to znamená naše atmosféra a prostředí je velmi oxidativní, tak v podstatě všechno železo, které se někde objeví, tak buď už existuje ve formě Fe3+, čili v železitém iontu, anebo se do něho rychle oxiduje. Jo, takže železnaté ionty v přírodě dlouho nemají šanci jako existovat. Jo, všechny se rychle zoxidují na železité. A železité ionty jsou velmi špatně rozpustné ve vodě. Jejich rozpustnost je velice nízká. Proto když někde nějaké železo takhle se objeví v roztoku, tak se rychle zoxiduje a vypadne z roztoku ve formě nějaké sraženiny. A bakterie, od bakterií až po člověka, prostě je složité tady z těch sraženin nějakých hydroxidů železa nebo něco takového to železo dostat. A proto se vyvinuly zase od bakterií až po člověka poměrně dost komplikované systémy, jak nějakým způsobem tady z těch nerozpustných nebo špatně rozpustných minerálů to železo dostat, protože bez železa v podstatě žádný život jako neexistuje. Jo? Říkali jsme si, zmínil jsem to jednou, že existuje jedna hypotéza vzniku života, že vzniklo na pyritových depozitech, čili na depozitech sulfidu železnatého, kde první chemické reakce začaly na těch krystalech nějakým způsobem fungovat a z toho potom vznikl celý život. A ať už ta hypotéza platí nebo neplatí, nebo je pravděpodobná nebo nepravděpodobná, tak každopádně všechny organismy si nesou to železo, možná od té doby nebo od někud jindy v sobě a bez něho v podstatě žádný organismus nemůže existovat. Takže je to extrémně důležitý prvek, ale na druhou stranu je relativně těžko dostupný. A to se do téhle přednášky nevejde, ale třeba bakterie si vytvořily velice komplikované chemické sloučeniny, chelátory železa, které vypouští do svého okolí. Ty chelátory navazují železo tam, kde ho najdou a pak ho ty bakterie zase berou zpátky, ale už je to železo, které je solubilní, které je rozpustné a už si s ním můžou hrát. A tyhle ty chelátory třeba používáme potom v léčbě některých nemocí. Ale to je na někdy jindy. Ta druhá část, nebo ten druhý důvod, proč ty mechanismy práce se železem jsou relativně sofistikované, je to, že železo dokáže být velice nebezpečné v našem organismu. Věděl by někdo, proč železo může být nebezpečné? Ano? Kvůli nerozpustnosti, ale to už bychom ho do sebe museli dostat opravdu hodně, aby jako vznikaly nějaké sraženiny, ale teoreticky to být problém může. Ale možná jste někteří z vás slyšeli, že železo samotné může katalyzovat, zejména teda železnaté ionty můžou katalyzovat nějaké takové docela nepříjemné reakce s reaktivními formami kyslíku, jestli tohle někdo slyšel někdy. Tak všichni kýváte hlavou, tak to někdo třeba řekne, jakou reakci? Ne? To jste jenom tak kývali, abych měl radost. Dobře,
Pokud jste o tom ještě neslyšeli, tak o tom rozhodně uslyšíte, ale existuje reakce, která se jmenuje Fentonová reakce, která z peroxidu vodíku vytváří, a peroxid vodíku v našem těle vzniká všude možně, takže to není úplně jako vzácná věc. Z peroxidu vodíku vytváří extrémně reaktivní hydroxylový radikál a ten hydroxylový radikál může ničit jakékoliv buněčné struktury a může vést k těžkým poruchám buněk, vzniku nádorového bujení a tak podobně. Takže na jednu stranu je železa málo a musíme vymyslet systém, jak ho dostat tam, kde ho potřebujeme. Na druhou stranu jakýkoliv nadbytek železa nebo jakýkoliv nadbytek železa v reaktivních formách je potenciálně extrémně nebezpečný. Takže naše tělo si vymyslelo systémy, jak s tím železem dobře a rychle nakládat, ale zároveň jak ho vždycky schovat do nějakých forem, které nejsou reaktivní nebo které nejsou k dispozici pro tady tuhletu Fentonovou reakci třeba. Jo. Tak. Teď se teda podíváme, jakým způsobem železo vstřebáváme do organismu. A potom se podíváme na mechanismy, jakým si železo berou naše jednotlivé buňky v organismu. Takže když se podíváme do střeva, jak vůbec z potravy to železo dostáváme, a pak se podíváme na ty jiné mechanismy, kterými si jakákoliv buňka, tamhle nějaký erytroblast nebo neuron nebo cokoliv, který potřebuje železo, tak si na ně může dosáhnout. A pak si řekneme o regulaci tady těchto procesů. Tak. Začneme tedy od střeva a vstřebávání naprosté většiny železa probíhá v duodénu, ve dvanáctníku. Takže si můžeme nakreslit stylizovaný enterocyt v tom dvanáctníku někde. S jeho mikroklky a tak podobně. Tady tohle je luminální strana, takže tady je ta trávenina. Tohle je abluminální, no, bazální pol toho enterocytu, který je tedy vedle něho je krev, no, je kapilára. Tak, jak už jsem říkal, tak železo ve většině situací v přírodě se vyskytuje ve formě Fe3+, protože je všude spousta kyslíku a tak dále. Takže většinu toho železa, se kterým se setkáme i v naší potravě, je ve formě Fe3+. To, co je ale zajímavé, je, že většina transportu, tam, kde se železo přenáší přes membrány, tak funguje jenom na tu železnatou formu, čili na Fe2+. Takže máme tady speciální transportér pro Fe2+, já za chvilku vysvětlím, jak se k tomu Fe2+ dostaneme, který transportuje ho do buňky a ten se jmenuje DMT1. DMT1. Co znamená DMT1? To znamená divalent metal transporter, takže transportér dvojmocných iontů kovových, jo? Což vysvětluje, že tady transportuje Fe2+, a ne Fe3+. A tím se dostane teda do buňky a pak se něco bude dít. Nicméně, my nejdřív musíme mít nějaký způsob, jak přeměnit to Fe3+, které je všude, na Fe2+. Těch mechanismů existuje několik. Například jednou z věcí, která pomáhá redukovat trojmocné železo na dvojmocné v potravě, je třeba vitamin C. Vitamin C, kyselina askorbová, která je velmi dobrý reduktant, velmi dobré redukční činidlo, je schopná zredukovat to železo Fe3+, které máme v potravě, na Fe2+. Proto velmi často, když byste třeba někdo měli nedostatek železa, tak se dočtete, že buď máte teda brát železo, anebo třeba aspoň k tomu k normální potravě brát vitamin C, nebo ideálně třeba to železo s vitaminem C, protože to zlepšuje vstřebávání takzvaně. A to, že zlepšuje vstřebávání, není, že zlepšuje ten transport, ale zlepšuje tedy nebo umožňuje redukci toho Fe3+ na Fe2+. Takže askorbát je jedna z možností, jak ty železité ionty redukovat na železnaté, což je neenzymatická reakce, která proběhne někde v tom žaludku a tak dále. V posledních letech se ale zjistilo, že naše duodenální enterocyty nespoléhají jenom na to, že tam zrovna bude askorbát nebo nějaké jiné redukční činidlo v potravě, ale že mají svůj vlastní enzym, pravděpodobně, který je schopen tuhletu redukci dělat. Tenhle ten enzym je taky na membráně toho enterocytu a jmenuje se DCIT-B. DCIT-B znamená duodenální cytochrom B
takže se vracíme k těm cytochromům. A je to oxidoreduktáza, která vezme Fe3+, a přemění na Fe2+. Tak, aby to Fe2+, mohlo být importováno pomocí DMT1 do enterocytu. Jo, tohle je relativně nová věc, relativně pár let stará. Dřív se myslelo, že to je asi jenom neenzymatické, dneska už víme, že tam je enzym pravděpodobně, který tuhletu reakci z větší části zajišťuje. Takže decit B zredukuje to železo, které ještě zredukováno nebylo, aby mohlo být importováno do enterocytu. Co se s železem může stát v enterocytu? Tak. Zaprvé to železo může být použito pro nějaké potřeby toho enterocytu samotného. Může být zabudováno do hemů, může být zabudováno do dalších enzymů, může se prostě na něco použít. Jo? Takže nějaké využití. Druhou možností je, když žádné využití není a není možné ho exportovat ven, za chvilku řeknu o tom exportu, ale když není možné s ním dělat vůbec nic, tak se to železo uloží do skladovací formy železa, řekněme, která se jmenuje protein nebo forma železa, která je k uložení. Feritin, výborně. Takže se uloží do feritinu. O feritinu jste slyšeli, nicméně feritin sám o sobě je docela fascinující v uvozovkách protein, protože větší část těch feritinových částic vůbec není protein. V podstatě to vypadá tak, že ten feritín je koule, která je z plus minus hydroxidu železitého, krystalického, hydroxidu železitého, který je potažený v podstatě jenom jako relativně úzkou proteinovou slupkou. Takže ty feritínové částice jsou opravdu spíš taková jako skládka, kam se prostě uloží to železo v nereaktivní formě toho hydroxidu železitého, se kterou nejde nic moc dělat. Proto taky se v novější literatuře feritin už míň považuje za skladovací formu železa, protože popravdě řečeno, dostat to železo z feritínu zpátky do nějaké funkční podoby je velice těžké, je to možné, ale většina buněk to vlastně vůbec nedělá. Takže feritin se dneska už víc považuje spíš za nějakou detoxikační nebo jako skládkovou formu toho železa, které se tam schová a už není problematické, spíš než, že by to byla nějaká jako uložení železa na později, které by potom bylo rychle mobilizovatelné a rychle využitelné. Ono je využitelné, to železo z feritínu, ale poměrně komplikovaným způsobem. Musí to jít přes lizosomy a musí se to rozložit celé a je to prostě velmi jako komplikovaná věc. Takže tento feritínové železo není příliš k dispozici pro nějaké další věci. Tak, tohle jsou využití železa pro potřeby toho enterocytu, ale ty nás v podstatě vzhledem ke vstřebávání železa pro celé tělo příliš nezajímají. Zajímá nás to, že to železo může být exportováno z enterocytu do krve na tom abluminálním pólu. A ten transportér, který to dvojmocné železo exportuje, se jmenuje ferroportín. Ferroportín. Ferroportín, jak uvidíme za chvilku, hraje klíčovou roli v regulaci toho importu železa, takže je to velice, velice důležitý transportér. Tak. Tím jsme dostali železo z lumen střeva do krve. Nicméně, jak jsme si řekli, to dvojmocné železo je vlastně velmi nebezpečné, takže se vždycky snaží to tělo něco s ním rychle udělat. A vy víte, že transportní formou železa není jenom tak volné železo, že by si plavalo v krvi, ale je vždycky na něco navázáno. Na co je navázáno? Je navázáno transferín. Transferín je tedy je protein, který slouží k přenosu železa v krvi. A vždycky váže dva jonty trojmocného železa, teda nemusí vždycky vázat dva, ale může maximálně vázat dva, abych to přesně řekl. No, takže může vázat až dva jonty. Ale je to poměrně veliký protein, který je zajímavý v tom, že má obrovskou afinitu k železu. V podstatě tam, kde je nějaký transferín a nějaké železo, tak se vždycky navážou a navážou se velice pevně. Jo, takže
tím se zase ukazuje, jak se to tělo snaží, aby to železo se nikde neuvolňovalo jenom tak. Takže jakmile se naváže na transferín, tak už tam prostě v podstatě zůstane na tom transferínu. Uvidíme za chvilku, že se musí udělat nějaký trik, aby se z něho zase dostal ven. Ale zase je tam schované, je tam velmi pevně navázané a žádné volné železo v přítomnosti volného transferínu v podstatě není. Jo? Řeknu to ještě jednou. V plazmě máme nějakou koncentraci transferínu. Část z něho za normálních okolností nemá v sobě železo, takže je nesaturovaný transferín, je volný. A ten zajišťuje, že se v krvi neobjeví volné železo, protože ten transferín ho okamžitě vyváže, okamžitě ho chytí. Jo? Takže je to nějaký jako zase ochranný mechanismus, jak se zbavit té možnosti, nebo jak předejít té možnosti, že by tam bylo volné železo, které by mohlo dělat třeba tu Fentonovou reakci. Tak, a vy si teďka možná říkáte, pokud už jste se probudili, že je tady nějaká diskrepance. My jsme vyexportovali železo dvojmocné, ale na transferín vážeme železo trojmocné. Tak něco se tam jako musí mezi tím stát. To železo musí být zoxidováno, aby se mohlo navázat. Dlouho se myslelo, že k tomu navázání, nebo respektive k té oxidaci železa z dvojmocného na trojmocné, není potřeba vůbec nic. Protože když se podíváme chemicky na transferín, tak on díky té své obrovské afinitě pro trojmocné železo je de facto schopen katalyzovat jeho oxidaci. Nebudu zacházet do detailů, ale nějak takhle by to fungovalo. Vezme si třeba odevzdá ty elektrony třeba na kyslík za vzniku superoxidu nebo něčeho dalšího. Takže dlouho se myslelo, že vůbec nic není potřeba. Pak byl ale objeven protein, který dneska už předpokládáme, že zodpovídá za většinu té oxidace železa na tom abluminálním pólu. A tenhle ten protein se jmenuje hefestín. Hefestín. Tady se zase ukazuje, jak to říct, no, řekněme, kreativita biochemiků, kteří ten hefestín nazvali podle čeho asi ho nazvali? Podle řeckého kováře bohů Hefajsta. Přesně tak. To víte, když vynalezáte, když objevujete furt ty další proteiny, tak už vám dochází asi způsoby, jak to nazývat. A člověk mohl říct, že lepší hefestín, který si můžete spojit s tím Hefajstem, než třeba deacid B, který si spojíte těžko s něčím. Takže hefestín je tahle ta feroxidáza, která oxiduje dvojmocné železo na trojmocné, tak, aby mohlo být chyceno do transferínu bez nějaké produkce superoxidu nebo čeho dalšího a potom dál transportována v těle. Takže tohle je ta část, jak se železo, ta část transportu železa, jak se dostane železo z lumen, čili z potravy, z lumen střeva do krve. Tahle ta část toho celého transportu musí být samozřejmě poměrně úzkostlivě regulována, protože za prvé na jednu stranu toho železa potřebujeme do sebe dostat dost, když ho potřebujeme, ale zároveň ho do sebe nesmíme dostat příliš, protože by začalo způsobovat třeba nějaké problémy. Takže je potřeba tohleto velmi přesně regulovat. Ta regulace, jak už jsem říkal, probíhá z největší části na úrovni toho feroportínu. Takže je to právě ten exportní protein, ten exportní transportér, který je regulován. Za chvilku dojdu k tomu, jak ta logika tam jako funguje, ale čím je regulován? Je regulován hormonem, který reguluje vlastně množství železa v našem organismu. A ten hormon se jmenuje hepcidín. Hepcidín. Hepcidín je hormon, který je vylučován z jater. Takže tady játra fungují jako endokrinní žláza. A hladina hepcidínu je v podstatě odráží dostatek zásobu železa v našem organismu. Já nebudu úplně zacházet do detailů, jak to ta játra poznají. Je to relativně komplikovaný systém. Ale prostě játra ví, kolik je odhadují, kolik je v těle železa a podle toho vylučují nebo nevylučují hepcidín. Co hepcidín dělá? Hepcidin se vyloučí do krve, jako každý jiný hormon, a přímo se naváže na feroportín v duodenu z té abluminální strany.
A navázání hepcidinu na feroportin způsobí jeho endocytózu a zničení. Řeknu to ještě jednou. Hepcidin se naváže na feroportin, ta buňka ho vtáhne dovnitř a zničí. Čím se tedy sníží export toho železa z enterocytu. To samo ale nijak neovlivní import železa do toho enterocytu. Ten funguje pořád stejně, ten nijak regulovaný nebo nijak zásadně regulovaný není. Jo, ten se bude pořád tady jako importovat. Nicméně, to samo o sobě není, proč v podstatě by se dalo říct, že v přítomnosti hepcidinu se bude schromažďovat železo v enterocytu, ale nemá žádnou možnost, jak se dostat do krve. To samo o sobě ale není až tak velký problém, protože, jak víte, tak enterocyty nežijí příliš dlouho. Věděli byste, jak je tak normální, jak dlouho žije enterocyt? No, obvykle se udává 3 dny, jo, ale OK, v řádu pár dnů. Jo. To znamená, že, že v případě, že tam je dostatek hepcidínu nebo nějaká vyšší hladina hepcidínu, tak to železo, které se napěchuje do toho enterocytu, je po 3 dnech prostě vyloučeno z těla pryč zase. Jo, takže to ukazuje, že ta logika regulovat to na úrovni toho transportéru, který je do krve, docela dobře dává smysl. Tenhle ten regulační stupeň je velmi důležitý, protože když dojde z nějakého důvodu k jeho poruše, tak se může v našem těle hromadit příliš mnoho železa a dochází k nemoci, která se jmenuje hemochromatóza. Hemochromatóza je plus minus synonymem pro přetížení železem, příliš mnoho železa, byť většinou se používá ve spojení s vrozenou hemochromatózou, to znamená s hemochromatózou, která je způsobena mutací v nějakém genu. Ale existují i získané formy hemochromatózy, ale většinou, když slyšíte hemochromatóza, tak se myslí tohle. Hemochromatóza jakožto přetížení železem způsobuje zejména ta vrozená, ta dědičná hemochromatóza, způsobuje poměrně zásadní poškození v těle. Ve starší literatuře se někdy má jako synonymum hemochromatóza bronzový diabetes. A bronzový diabetes se jmenuje proto, že ten nadbytek železa způsobuje takové bronzové zabarvení kůže. V podstatě ti lidé vypadají, jako by byli pořád opálení, ale je to takové trošku zvláštní opálení. Je to tak, jako kdyby si dali ten samoopalovací krém. Je to neúplně jako přirozená barva. A druhá věc je, že ten nadbytek železa ničí beta buňky pankreatu a způsobuje v podstatě diabetes prvního typu. Jo, takže vidíte, že ten nadbytek železa není žádná jako sranda, ale může to vést k docela těžkému poškození, nevratnému poškození mnoha různých tkání. To, že se to projeví jako diabetes, neznamená, že by to železo neškodilo někde jinde. Škodí taky někde jinde, ale tohle jsou ty jako nejtypičtější příznaky. Ta klasická mutace, a tohle to je spíš říkám tak jako navíc, abyste věděli, jak se to napojuje do nějakých zajímavých jako klinických stavů. Ta nejčastější mutace u dědičné hemochromatózy je v genu, který se jmenuje HFE. HFE, což znamená jenom jako high FE, jakože mají hodně železa. HFE. Protože samozřejmě, když ten gen objevili, tak nevěděli přesně, co dělá, jenom věděli, že je spojený jako s nadbytkem železa. A tenhle ten gen, respektive jeho produkt, je součástí mechanismu, jakým ty játra poznávají, jestli je dost železa. Jo? Takže v podstatě, když je špatně funkční ten gen, tak ty játra mají pořád pocit, že toho železa není dost, nevylučují tím pádem hepcidín a ten import železa pořád pokračuje, až je ho prostě nadbytek. Tak. Tohle tedy byl transport ze střeva do krve. Ale ten se týká jenom jednoho typu buněk a to jsou enterocyty v duodenu. Všechny ostatní buňky nezískávají svoje železo samozřejmě ze střeva přímo, ale získávají ho z té hlavní transportní formy železa a to je transferin. Všechny ostatní buňky si ho berou z krve, berou železo z krve, když ho potřebují, pomocí transferin. Takže já teď nakreslím úplně jinou buňku, nakresli mi pod ten enterocyt, ale to neznamená, že to je, že jsme v lumen, že jsme ve střevě.
že máme nějakou obyčejnou buňku. Generická buňka. A ta generická buňka tedy získává všechno svoje železo z transferínu a dělá to tak, že na svém povrchu vystavuje receptory pro transferín. Transferínové receptory. Jsou tu nějaké typy, ale řekněme, že prostě to je jedno. Transferínový receptor, který tak, jak obecně receptory fungují, má poměrně vysokou afinitu pro transferín s navázaným železem. To znamená, pokud transferín nemá na sobě navázané železo, tak ten receptor ho váže jenom poměrně dost slabě. Zase to dává úplně svoji logiku, protože jinak by ty buňky pořád recyklovaly ten prázdný transferín a co by z toho měli. Že jo? Jo, takže ta afinita receptoru je opravdu pro ten takzvaně nabitý nebo saturovaný transferín. Tam je nejvyšší, pro ten nesaturovaný je menší. Jak se ale to železo dostane do buňky? Není to tak, že bychom tam měli nějaký zase transportér tady tohoto typu, respektive tam někde máme, ale ne přímo. Ale to, co se musí stát první, je endocytóza toho celého komplexu transferínový receptor a transferín. Takže tahle celá věc je endocytována. Takhle to udělám. Je endocytována do buňky. A to železo, které, jak jsme si řekli, je extrémně pevně navázáno na ten transferín. V podstatě není možné ho vytáhnout pryč, ani pomocí nějakého chelátoru nebo podle něčeho, prostě ho nedostanete ven. Tak musíme použít nějaký trik, který to železo uvolní. A ten trik, který se použije, takže teď jsme, jo, tou endocytózou jsme vytvořili nějaký vesikl intracelulární, který je pomocí protonových pump. Jo, takže máme takhle ten receptor, transferín je tam pořád. Jo. Pomocí protonových pump napumpujeme protony do toho endocytózního váčku, endocytického váčku a snížíme pH. To, že se sníží pH, že se ten váček okyselí, způsobí, že se najednou změní výrazně afinita transferínu pro železo, a to železo se z toho transferínu uvolní. Jo? Takže ještě řeknu to ještě jednou, transferín má obrovskou, šíleně velikánskou afinitu pro železo, ale jenom při fyziologickém pH, při pH řekněme plus minus 7. Jakmile to pH klesne k 6, nebo dokonce pod 6, tak ten transferín to železo poměrně jednoduše uvolní pryč. Takže železo se uvolní. Se uvolní z transferínu. A teďka bychom ho pomocí nějakého transportéru mohli importovat do buňky. Jo? Importovat do cytoplazmy, aby se k něčemu použil. Nicméně ten náš klasický transportér DMT1 umí, jak si z logiky věci, protože se jedná o transportér divalentních dvojmocných iontů, transportovat jenom dvojmocné železo a proto to železo musíme znovu... co s ním musíme udělat? Abych nemluvil za stolik já. Výborně, musíme ho zredukovat. Ještě donedávna se vůbec nevědělo, co to redukuje. Dneska předpokládá se, že tam je protein, který má dosti šílenou zkratku STEAP. A v literatuře se tak nějak jako předpokládá, že to by mohla být ta ferroreduktáza, která by jako to mohla dělat. Neví se to jistě, je to spíš taková jako... je to nejpravděpodobnější kandidát pro to, že by to mohlo být tahle ta reduktáza. Ale není to ještě úplně potvrzeno. Tak. Ten zredukuje Fe3+ na Fe2+, a to Fe2+ je potom importováno do cytoplazmy, kde je s ním nějakým způsobem nakládáno. V podstatě by se dalo říct podobně, jako jsme si říkali u toho enterocytu. To znamená, například může jít do mitochondrie, kde se zabuduje do různých forem železa, tak jak si potom budeme říkat po přestávce, třeba do hemu, ale taky do FS, klastru nebo něčeho dalšího. To železo taky samozřejmě, pokud jeho nadbytek, může jít do feritínu, může se schovat do feritínu.
případně může nabývat nějakých přechodných forem železa, o kterých se toho v podstatě moc neví. Když jsem mluvil o tom celoorganismovém transportu železa, tak tam ta hlavní regulace je na úrovni toho, jak železo přijímáme. Jak jsme si řekli, tak vylučovat železo nějak jako regulovaným způsobem neumíme, takže tam nejde nic dělat. Samozřejmě každá buňka má svoje vlastní regulační mechanismy, aby sama se nepřetížila železem. A taky si reguluje, v podstatě by se dalo říct taky na úrovni toho importu, vidíte za chvilku, si taky reguluje ten příjem železa. Tahle ta regulace ale funguje úplně jiným způsobem, celkem logicky, tady už to nejde o žádné jako hormony, ale ta regulace je na úrovni vnitrobuněčné. A to, co je poměrně zajímavé, funguje z velké části ne na úrovni transkripce genů, jako většina buněčné regulace funguje, ale na úrovni translace. Z větší části. Není to tak, že by na úrovni transkripce nebylo vůbec nic, ale velká část funguje na úrovni translace. A to si za chvilku, teď si to ukážeme, jak to funguje. Uvnitř buněk, v cytoplazmě, existují senzory železa, existují proteiny, které detekují, kolik je tam železa, a ty potom ovlivňují tu regulaci. Ty proteiny se jmenují IRP, což je zkrátka z Iron Response Element Binding Protein. Za chvilku uvidíte, co to znamená, to Iron Response Element. Jmenuji se IRP. Existují minimálně dva typy, ale já budu mluvit o IRP1, protože je celkem snáz vysvětlitelné, co dělá a jak to dělá. Takže ještě jednou, bavíme se o senzoru železa, intracelulárním cytoplazmatickém senzoru železa. Tenhle ten protein IRP1 je cytoplazmatická akonitáza. Proto jsem na začátku zmiňoval tu akonitázu v Krebsově cyklu, která obsahuje FS cluster, který je důležitý pro její funkci. A tenhle ten FS cluster vypadá prostě nějak takhle. Nejde to moc nakreslit, je to prostě jako krychle, kde ve vrcholech té krychle jsou střídající se atomy železa, respektive železnaté jonty a atomy síry. Jo, plus jsou tam nějaké zbytky cysteinu. Jo, takže je to krychle a jsou tam ty atomy železa. Někteří se smějete, že si to nedovete představit, tak se mrkněte třeba do nějakých učebnic, možná to dokonce asi nemáte ve skriptech. Mrkněte se do učebnic, nebo to máte, nebo někde na YouTube určitě uvidíte nějaký model toho, já to nedokážu teďka úplně prostorově nakreslit, ale když si představíte krychly, kde ve vrcholech se střídají železnaté jonty s atomy železa, případně s cysteinovými zbytky, tak to nějak dává smysl. To, co je ale důležité, nejenom pro funkci akonitázy v Krebsově cyklu, ale zejména pro funkci IRP1, což je akonitáza v cytoplazmě, jsou dva různé enzymy, jo? Jeden je ten mitochondriální, ten si dělá svoje věci v Krebsově cyklu. Tohle je cytoplazmatická forma té akonitázy. A v tom FS klastru jeden z těch atomů železa je nestabilní. Není tam navázaný příliš silně. To znamená, když v té buňce je relativně málo železa, tak ten nestabilní atom železa, respektive ion železa, se z toho klastru uvolní pryč. Jo, je to normální chemická rovnováha. Jo, když je ho málo okolo, tak tenhle uteče, že jo, hodně okolo, tak se tam zase zpátky naváže. Dává to smysl? Ne. Nedává to smysl? Tak jenom zvedněte ruku, jestli to chcete, abych to řekl ještě jednou. Dobře. Jo, tak je tam nějaký klastr navázaných jontů železa pomocí atomu síry, to je celkem jedno, jak to konkrétně vypadá. A jeden z těch atomů je navázaný poměrně slabě. Může odcházet a přicházet. Jo? To, jak velkou část času prostě bude navázaný, závisí na tom, kolik je toho železa okolo. Že tam spoustu železa, tak on nebude mít tendenci zůstávat venku a bude mít spíš tendenci být navázaný. Dává to smysl?
On to není furt ten stejný atom, jo? Ten atom to jako neví, jo? Že kolik jich tam je. Ale představte si, že prostě furt se navazuje, odvazuje nějaký atom železa, který je. To znamená, čím více jich okolo, tím je větší pravděpodobnost, že nějaký už bude navázaný vevnitř. Čím jich míň okolo, tím je větší pravděpodobnost, že naopak uteče pryč a žádný se dlouho nenaváže, protože nikde kolem žádný další není. Jo? Dobře. Tak, to odvázání toho labilního železa způsobí konformační změnu toho proteinu celého, který se, dalo by se říct, vlastně jakoby otevře. Jo? To znamená, když je ten klaster složený, tak on je takhle jako uzavřený. A když se ten klaster, když ten jeden atom železa uteče, tak se ten klaster rozloží a celý ten protein se jakoby otevře. A to je zásadní pro tu regulaci, protože v té své otevřené formě ten IRP1 se může vázat na messengerovou RNA. Messengerová RNA, a já vím, že jste o translaci se bavili zatím jenom tak jako trochu a že víc se to bude probírat později, ale k čemu slouží messengerová RNA? K čemu slouží messengerová RNA? mRNA? Tak, přenáší informaci z jádra na ribozomy, to znamená, gen se přepíše do mRNA a potom na základě toho odejde z jádra ta mRNA a na základě toho se udělá protein v ribosomu. Jo? Jenom zvedněte ruku, jestli jste tohle nikdy neslyšeli. Zvedněte ruku, jestli jste to slyšeli. Jo, super. Neměl jsem z toho teď úplně pocit, ale OK. Dobře, ta messengerová RNA, ta mRNA, má nějaké základní tři části. Jo? Tohle je 5 s čarou konec, to je 3 s čarou konec. A má nějaké tři části a jenom vlastně ta prostřední část je ta, která se přepisuje do toho proteinu. Jo? Takže tady je ta kódující část a pak tam máme 5 s čarou nepřepisovaný konec, nebo 5 s čarou UTR, untranslated region, a pak máme 3 s čarou UTR. Takže kus se nepřepisuje, jsou tam jenom nějaké regulační sekvence, pak se kus přepisuje, a pak se zase kus nepřepisuje. Jo? OK. Já jsem tady nakreslil takovýhle podivný struktury, které na té mRNA reálně existují. Je to v podstatě kus té mRNA, která díky své nějaké podobnosti strukturální vytvoří takovou smyčku. Jo? Tady dojde ke spárování těch bazí a vytvoří takovou smyčku. Jo? A tyhle ty smyčky často hrají nějakou regulační roli. Jo? Jsou tam kvůli nějaké regulaci. Já to teďka řeknu tak jako zjednodušeně, ale až potom půjdete do detailů v té translaci a transkripci, tak vám to zapadne do toho, jak to přesně funguje. Jo? Takže teď to řeknu spíš jenom, abyste měli tušení o nějaký mechanismu. Ten IRP1, jo, si představme, že funguje v nějaké uzavřené formě. Jo, je tam to železo. A když to železo uteče pryč, jedno z nich, tak se ten protein jakoby otevře. Tenhle ten otevřený protein se může vázat na regulační sekvence, na regulační smyčky na té mRNA, kterým se říká IRE. Neboli Iron Response Element. Čili část sekvence, která odpovídá na hladinu železa. Jo? Iron Response Element. Čili ty sekvence, které vytváří tyhle ty smyčky, se jmenují IRE. A na ně se váže protein IRP, protože je to Iron Response Element Binding Protein. Dává to trošku smysl? Tak, co to bude mít za dopad? V případě, že se na tyhle smyčky, nebo že tyhle ty smyčky na tom genu, na té mRNA, jsou na tom 5 s čarou konci, tak to způsobí, že ten gen, respektive že ta mRNA, nebude přepisovaná do proteinu. Protože ten ribosom na to nebude schopen nasednout a když už nasedne, tak nebude schopen začít přepisovat ten gen. Překládat, přesně řečeno. Ještě to řeknu jednou. Pokud tyhle ty smyčky, které jsou obsazený tím IRP, jsou na 5 s čarou konci,
tak se ten gen, ta mRNA, nebude překládat do proteinu. Protože není možný vlastně jakoby začít. Je to zablokovaný na začátku. Jo? Čili ty IRE na začátku, na tom pět s čarou konci, mají geny, které nechceme, aby byly přepisovány v případě, že je nedostatek železa. Řeknu to ještě jednou. IRE, čili ty iron response elementy, na pět s čarou konci mají ty geny, které nechceme, aby se přepisovaly, když je málo železa. Jo? Když je málo železa, IRP se otevře, sedne si sem a blokuje nám teda ten vznik toho proteinu. Z toho, co jsme teď řekli, které proteiny podle vás by mohly mít tady ty IRE na pět s čarou konci? To znamená ty, které nechceme, aby se přepisovaly, když je nedostatek železa. Cytochromy, dobrá jako dobrý myšlení, ale tam nejde moc o ty cytochromy, spíš jako syntézu hemu, což si řekneme potom, jo? Protože ty cytochromy sami se přepisují jinde, jo? Ano? Ten jaterní regulační, ano, ten hepcidín trochu, i když tam je ta regulace trošku jiná, jo? Ale tady zaznělo feritín. Feritín je úplně typický protein, který nechceme, aby se přepisoval, když je málo železa. Proč bychom tvořili odpadní zásobní nějakou formu, když je málo železa? Jo? Takže feritín je klasický příklad proteinu, který má ty IRE na pět s čarou konci a když je málo železa, tak se sníží jeho translace. Jo? Jenomže my taky máme některé mRNA, které mají ty IRE na tři s čarou konci. Na tom druhém konci. Tohle asi možná vědět nebudete, ale věděl by někdo, co to způsobí, když se obsadí tady ty IRE na tom druhém konci? Co se stane s tou translací? Ta translace toho proteinu se zvýší. Proč? Protože ty mRNA se v našich buňkách degradují od tři s čarou konce. Vznikne mRNA v jádře, vypustí se do cytoplazmy a tam jsou nukleázy, které postupně odštípávají ty nukleotidy od tři s čarou konce. Až ji zničí úplně. A zase přijde nová mRNA a zase takhle podle mě se zase tak postupně ničí. Jo, to je logický, protože jinak by se nám hromadili mRNA pořád jako v buňce, nešlo by to regulovat. Jo? Takže každá ta mRNA je postupně rozštípaná, ale začíná to rozštípávání od toho tři s čarou konce. To znamená, my když obsadíme tady tyhle ty struktury tím IRP proteinem, tak ta mRNA je stabilizovaná a vydrží v té cytoplazmě díl a tím pádem se stihne přepsat víc těch proteinů. Jaký protein chceme, nebo translaci jakého proteinu chceme zvýšit, když je málo železa? Například. Transferín, tam je to možná. Určitě, DMT1, jasně, určitě. Feroportín, tam je částečně taky takováhle regulace, ale tím úplně nejtypičtějším, jo, protože vy zase se vracíte k tomu duodenu. Jo. V tom duodenu je to regulovaný malinko jinak, byť teda DMT1 opravdu takhle regulováno je. Ale když se podíváte na tuhle buňku, tak tady z těchto proteinů, který bych? Transferinový receptor. Jo? Transferinový receptor je zase nejtypičtějším proteinem, který má ty IRE na tom tři s čarou konci a tím pádem, když je málo železa, tak ta buňka si vyrobí co nejvíc transferinových receptorů, aby do sebe natahala co nejvíc transferinu a tím pádem co nejvíc železa. Tak, máte k tomuhle nějaké dotazy? Pokud ne, tak si dáme 3 minuty přestávku a pustíme se do hemu. Tak máte ještě nějaké dotazy k železu? Ne, všechno je to jasné. Super. Tak, teď v té druhé části přednášky si tady budeme říkat, si povíme o syntéze a degradaci patrně té nejrozšířenější formy železa v našem organismu, což je hem. Hem jakožto
prostetickou skupinu, najdeme ve spoustě různých proteinů. To, co ví asi každý, je teda, že hem je v hemoglobínu, ale proteinů, které obsahují hem jako svoji prostetickou skupinu, je velká spousta. Jsou to například všechny ty cytochromy, jo? Cytochromy od dýchacího řetězce, cytochrom C, přes cytochromy P450, které zodpovídají za spoustu reakcí, detoxifikačních reakcí, syntézu cholesterolu a tak dále. Těch cytochromů všech možných existuje spousta a hem jakožto tedy prostatická skupina jako kofaktor, koenzym nebo jak tomu chcete říkat, je všude možně v různých formách. Hem jako takový, když se podíváme na jeho strukturu, tak vypadá strašně komplikovaně. Ale, a to je velká výhoda a v podstatě to i říká, že ta jeho syntéza vlastně není zas tak složitá, i když to na první pohled tak může vypadat. Tak ta jeho struktura je vlastně docela jednoduchá, protože je složená vlastně ze 4 stejných jednotek. Těmi jednotkami jsou 5členné heterocyklické kruhy s dusíkem, které se jmenují, takhle ještě nevíte, ale kdyby byl nenasycený, tak se bude jmenovat. Ne? 5členný s dusíkem, nenasycený, se jmenuje pyrol. Přesně tak. Takže tam máme 4 pyroly. Já ještě tam nekreslím ty dvojné vazby, protože je dokreslím potom. 4 pyroly, které jsou spojené jednouhlíkatými můstky. Takhle, do kruhu. Takže hem je zaprvé tetrapyrol. Ale pozor, ne všechny tetrapyroly jsou nutně hem, jo? Ale je to tetrapyrol. Uvidíme za chvilku, jak se to mění, co je tetrapyrol jaký. Za druhé je hem cyklický tetrapyrol. Protože na druhou stranu můžeme mít taky lineární tetrapyroly. A zase je uvidíme za chviličku. Jo? Takže je to tetrapyrol ze 4 pyrolových jader složený. Za druhé to je cyklický tetrapyrol, ne lineární tetrapyrol. A za třetí je ten celý kruh nenasycený. Já tam teďka dokreslím ty dvojné vazby, což si samozřejmě nepamatuju z hlavy, jak jsou, protože je jich tam strašně moc, ale to samozřejmě nemusíte umět nakreslit. Jo? Nemusíte. Takže hem je tetrapyrol, je to cyklický tetrapyrol a je to nenasycený tetrapyrol. A to nenasycený zvláštním způsobem, a to takovým, že někdo něco řekl zajímavého, ale ani jsem to neslyšel, ani jsem neviděl, kdo to řekl. Ne, OK. Je totiž aromatický. Ten celý obrovský kruh, plus minus 18 pi elektronů, je nejenom nenasycený, ale je aromatický. A nebudu zacházet do detailů, znáte to asi většinou, co to znamená. Ty elektrony jsou teda celé delokalizované přes celý ten kruh a samozřejmě to dává nějakou stabilitu tomu kruhu. Ale nejenom, že to dává stabilitu, ale když máme takovýhle velikánský soubor konjugovaných dvojných vazeb, čili delokalizovaných pi elektronů, tak to sebou obvykle, čím více těch pi elektronů tam je, tím víc to tak je, tak to sebou nese ještě jednu vlastnost, kromě nějaké stability a tak podobně. To ještě má jednu vlastnost, která je u toho hemu docela důležitá. Nebo důležitá, spíš jako zajímavá. No, to určitě bude, ano, to musí být. Je ten kruh plochý, to je fakt. Je to barevný, přesně tak, je to barevný, protože všechny ty delokalizované elektrony, čím víc jich tam je, tak tím v podstatě jim stačí menší energie fotonů, aby ji pohltili. Jo, takže zatímco většina organických látek s dvojnými vazbami bude pohlcovat někde v ultrafilové oblasti, kde je nám to jedno, jsou prostě bezbarví, tak čím víc těch konjugovaných elektronů tam je vedle sebe, tak tím nižší energie fotonu začnou pohlcovat a dostávají se do viditelného světla. Proč to takhle zdůrazňuju? Protože to, co je barevné na tom hemu, není to železo. To železo mění tu vlnovou délku, to je pravda, ale nezpůsobuje tu barvu.
To, co způsobuje tu barvu, je ten delokalizovaný aromatický kruh, který jsem tady nakreslil. A tenhle ten aromatický, delokalizovaný, krásný kruh, složený, nebo cyklický tetrapyrol, složený ze 4 pyrolů, se jmenuje porfirin. Porfirin. To slovo porfirin má velikánský význam a no, já to řeknu asi možná rovnou a pak to ještě budu specifikovat. Celé tady tohle, co všechny, spousta těch men, který si budeme říkat, jsou odvozeny od z klinické medicíny, protože už od antiky byly známi pacienti, pacientky, jejichž moč se na vzduchu barvila do tmavě červena. Tady tomuhle stavu se říkalo porfirie, protože porfirios řecky znamená tmavě červený, o barvy vína, řekněme, porfirios, no purpurový, nebo něco takového. Takže zpátky v antice viděli, že někteří lidi prostě mají moč, která se na vzduchu zbarví do tmavě červená, purpurová. Začali tomu říkat porfirie. A teprve mnohem později se zjistilo, že tihleti všichni pacienti trpí poruchami syntézy hemu, o které si teďka budeme povídat, a proto vylučují velké množství nějakých špatně nasyntetizovaných, nedokonale nasyntetizovaných porfirínů, které barví tu moč. Porfirie je oblíbená kapitola ke státnicím z vnitřního lékařství, z interny. Je jich asi 20 a je strašně šílené se v nich vyznat. Je šílené se v nich vyznat, pokud neznáte syntézu hemu. Protože každá ta porfirie má defekt v konkrétním místě té syntézy hemu. A všichni studenti v 5., 6. ročníku, studenti, studentky, kteří dojdou na tu internu a teď si říkají, pane bože, já jsem si naučil ty porfirie a říkají, kdybychom tehdy v tom prvním ročníku dávali víc pozor a naučili se tu syntézu hemu, tak teď by nám bylo jasný, jak se liší porfiria cutánea tarda a nějaká erytroblastická porfirie. To je jasný, že si do toho páďáku pamatovat nebudete, ale čím víc si dneska zapamatujete, tím líp. Takže ještě jednou máme tetrapyroly, které můžou být lineární cyklické. Cyklické tetrapyroly můžou být nenasycené nebo nasycené a ty nenasycené, v tomhletom případě aromatické, se jmenují porfiríny. Jo? Budu tam do toho dávat nějakou další terminologii, no to začne dávat smysl, proč na tom takhle jako bazíruju, aby bylo jasné, co je co. Tak. Ten hem samotný ještě nevypadá jako porfirín, je to nějaký substituovaný porfirín. Má tady na sobě nějaké substituenty, za chvilku uvidíme, co to jsou za substituenty, jsou taky celkem jednoduché. A v případě hemu samozřejmě má v sobě koordinačními vazbami navázané železo. 2 plus, 3 plus, záleží, o co jde. Hem ale není jediným porfirínem, který v přírodě známe. Vy patrně budete vědět minimálně ještě o jednom porfirinu. Chlorofil. Chlorofil je taky porfirín, který má nějaký jiný substituenty na sobě navázaný a místo železa má hořčík, přesně tak. Taky proto ta barva je někde jinde. Jo, ta vlnová délka se posune podle toho, jaký jont tam je. Ale jinak je to taky porfirín. Jo? Často tady v tomhletom kontextu se ještě zmiňuje další velice, velice podobný kruh, který je taky barevný a neobsahuje ani železo, ani hořčík, ale obsahuje kobalt. A to je vitamin B12. Pozor na to, vitamin B12 není porfirín. Vitamin B12 neumí syntetizovat nic jiného než bakterie, protože to je kruh, který vypadá skoro úplně stejně. Ale, a to teďka je spíš tak jako navíc, jeden z těch metýnových můstků tam není. A tohle je dostatečný rozdíl na to, že nikdo od rostlin až po živočichy není schopen ztratil tu schopnost syntetizovat tenhle ten kruh podivný, který se jmenuje porfirinový, jmenuje se korínový kruh. Jinak vypadá úplně stejně, nebo téměř úplně stejně, ale má tam tady jako jiný můstek. Takže pozor na to, B12 není porfirin. Jo, i když vypadá hodně podobně. Jo. Tak. K těm obecným věcem, čím víc si řekneme těch obecných věcí, tím pak budou jednodušší ty konkrétní věci. Syntéza, stejně tak jako tu strukturu toho hemu, když víte, z čeho je to složený, tak je jednoduchý nakreslit. Tak stejně tak je jednoduchá ta jeho syntéza. Skládáme to úplně jako Lego. A jak uvidíte, tak ve dvou krocích
si složíme kostičku a z té kostičky potom složíme celý ten kruh. Jo, ze 4 těch kostiček složíme celý kruh. Jo. Takže jako není to nic jako šíleného. Je tam ale jedna těžká věc. A to jsou ty názvy těch produktů, těch meziproduktů. Ty názvy těch meziproduktů a potažmo teda enzymů, ale ty jsou z toho nějak plus minus logický, prostě nedávají vůbec žádný smysl. Jo? Takže oni dávají samozřejmě svůj nějaký smysl, jo? Ale prostě ty názvy jsou hrozný. Ale ta logika té syntézy je fakt jednoduchá. Jo? Takže tu, když pochopíte, tak pak už jenom stačí se naučit, jak se jmenují ty názvy a už je to všechno v pohodě. Tak. Syntéza hemu začíná a končí v mitochondrii. Začíná a končí v mitochondrii a všechno mezi se odehrává v cytoplazmě. Jo? Takže já vám řeknu, kdy jsme v mitochondrii, kdy z ní vycestováme a kdy se vracíme zpátky. Jo? Takže začíná a končí v mitochondrii, ale větší část probíhá v cytoplazmě. Tak. Ta první reakce, nebo respektive suroviny, které potřebujeme, abychom začali syntézu hemu, jsou běžně dostupné v mitochondrii a jsou jimi glycín a succinylkoenzym A. Succinylkoenzym A a glycín. Succinylkoenzym A je z Krebsova cyklu, glycín je glycín. Jo? Buď tam je, nebo si ho nasyntetizujeme z čeho? Z pyruvátu? Rozhodně ne teda přímo. Ze serínu je jedna možnost. Druhá možnost? Glycín? Druhá je fascinující možnost, která probíhá taky v mitochondriích, kde vezmeme amoniak, oxid uhličitý a metylen tetrahydrofolát a složíme je takhle dohromady, dáme glycín. Je to jedna z mála reakcí v našem organismu, kde se chovají fakt mitochondrie v podstatě jako bakterie, které si vezmou úplně ty základní skladební kameny, jak to řekne, jo? Stavební kameny, a složí je takhle dohromady. Jo, jako super reakce. To je jedno. Tak, máme glycín a succinylkoenzym A a spojíme je dohromady. Vytvoříme látku, která se jmenuje kyselina 5-aminolevulová, neboli delta-aminolevulová. A vypadá takhle. Já bych to nakreslil správně. Já vám to nakreslím, jak se to spojuje dohromady. Jo. V podstatě si představte, že máte ten succinylkoenzym A. Já jsem to bohužel tady nakreslil opačně, proto je to trošku matoucí, jo, ale když byste odstranili tu karboxyskupinu z toho glycínu, takhle to napojili sem, tak dostanete tu delta-aminolevulovou, no 5-aminolevulovou. Je to teďka jasnější vidět? Jo? Ne? Možná? Jo. Bezva. Tak, samozřejmě při té reakci se uvolní CO2 a koenzym A, to je asi celkem jasné. Tak. Tohle je první a v podstatě v angličtině se tomu říká committed step, to znamená od téhle chvíle už ty intermediáty, které tam jsou, směřují k syntéze hemu, už nemají jiný použití. Jo? Do té doby jsme succinylkoenzym A nebo glycín mohli použít na různé jiné věci. Jakmile vznikne kyselina delta-aminolevulová, tak už to jde na hem, jo? Už to na nic jiného. Takže to committed step a je to jeden z hlavních regulačních kroků. Ten enzym se jmenuje syntetáza kyseliny delta-aminolevulové, neboli ALA syntetáza.
zkracuje se ALAS, ALAS syntetáza. ALAS syntetáza má jako svůj kofaktor, takový docela typický kofaktor pro práci s aminokyselinami, to pyridoxalfosfát. Pyridoxalfosfát. Významný regulační krok. Na konci přednášky si řekneme, jak je to regulováno. Jo? A nebo to řeknu rovnou. Ať na to pak nezapomenem. V naprosté většině buněk, kromě buněk, které vytváří červenou krevní řadu, takže erytroblastu a té celé krevní řady, u normálních buněk je to velmi jednoduchá zpětnovazebná inhibice HEMem. Čili ta alasyntáza, která se u normálních buněk jmenuje alasyntáza 1, je zpětnovazebně inhibována HEMem. Je to teda i na úrovni transkripce, ale to je jedno. Je to opravdu jako přímo ten HEM funguje jako represor nebo jako inhibitor toho enzymu. Je to logický, když máme dostatek HEMu, není potřeba syntetizovat HEM. Jo? A zastaví se to chytře na začátku celé té dráhy a ne až někde na konci, až už máme všechno nasyntetizováno. Jo? Potud je jednoduché. U těch erytroidních buněk by tohle ale nefungovalo. Protože když chceme vytvořit červenou krvinku, tak tam chceme napěchovat toho HEMu, respektive hemoglobínu, co nejvíc. Takže kdyby nám tam fungovala ta zpětnovazebná inhibice, tak uděláme trošičku HEMu a tím se to celý zastaví. Takže u erytroidních buněk máme alasyntázu 2, která není zpětnovazebně inhibována HEMem, ale je regulována dostupností železa. Takže když je dost železa, tak máme dost alasyntázy 2, a když je málo železa, tak nemá smysl syntetizovat hemoglobín, protože nemáme železo. A ta regulace funguje stejným způsobem, jako jsme si předtím říkali, pomocí toho IRP a té mRNA. Jo? Tak alasyntáza 2 je regulována úplně stejným mechanismem. Čili když je nedostatek železa, nepotřebujeme syntetizovat tenhle ten enzym, nebo nechceme ho syntetizovat, protože k čemu by nám byl. To znamená, že ty IRE sekvence budou kde? Na 5 s čarou konci nebo na 3 s čarou konci? Ještě jednou to řeknu. Když není železo, nechceme syntetizovat HEM v erytroidních buňkách, protože to nedává smysl, nebudeme mít do něho co dát. Jako. Takže bude represe tady tohodle enzymu. Takže ty IRE, kdo si myslí, že budou na 5 s čarou konci? Okay. A kdo si myslí, že budou na 3 s čarou konci? Nikdo? Dobře, budou na 5 s čarou konci. Jo? Super. Bezva. Tak. Udělali jsme první krok v syntéze HEMu, máme 5 aminolevulovou kyselinu a v tom dalším kroku, jak jsem říkal, si složíme tu kostičku lega a ze 4 pak uděláme celý HEM. Tak. Ta první reakce probíhá v mitochondrii, ale kyselina delta aminolevulová je exportována ven z mitochondrie a teďka už budou kroky, které probíhají v cytoplazmě. Tím druhým krokem je, že se dvě molekuly kyseliny delta aminolevulové spojí dohromady. Ale spojí se trošku shaderem a proto vytvoří to, co chceme. Já vám to nakreslím a pokusím to nakreslit co nejvíc, aby bylo jasný, jak se ty věci spojují. Jo, takže delta aminolevulová exportována z mitochondrie ven. Tohle jsem nakreslil dvakrát stejně vedle sebe kyselinu delta aminolevulovou. Jo. V tom dalším kroku oni se teda spojí dohromady pomocí vlastně dvojité dehydratace. Dvě molekuly vody se uvolní. A to spojení proběhne tak, že jedna vazba vznikne mezi těma dvěma uhlíkama a druhá vazba mezi tímhle uhlíkem a tímhle dusíkem.
Na první pohled to vypadá jako, že to nedává žádný smysl, proč by to takhle mělo být. Ale už na ten druhý. Uvidíte, že jsme vytvořili v podstatě pyrol. Jenom zvedněte ruku, jestli to tam vidíte, jak tam vznikl ten pětičlenný kruh. Jo, bezva. Takže jsme vytvořili tu kostičku lega, ze které už je teďka fakt úplně mega jednoduchý to celý poskládat. Tak, ale když jsem říkal, že ty názvy jsou hrozný, tak tahle ta věc se jmenuje porfobilinogen. Porfobilinogen. Proč se to tak divně jmenuje? No gen znamená, že to něco vytváří a porfobilino znamená, že to jednak dělá porfiríny a jednak to dělá žlučová barviva. Se z toho skládají, což uvidíme ještě dneska, doufám. Jo? Jak se to, proč to tak je? Prostě ty názvy jsou historický a jsou takovýhle divný a nedávají moc jako smysl. No, ale no. Porfobilinogen. Enzymem, který katalyzuje tuhletu reakci, je aladehydratáza, což byste si asi tipli. Aladehydratáza. A aladehydratáza je zajímavá v tom, že obsahuje jako v aktivním, chtěl bych říct jako koenzym, ale ono to moc nedává smysl, obsahuje ionty zinku. Je to metaloenzym, který obsahuje zinek. Nicméně tenhle ten zinek v případě, že člověk přijímá velké množství těžkých kovů, že je otráven nějakými těžkými kovy, typicky olovem, tak ty zinečnaté ionty jsou nahrazeny olovnatými ionty a ten enzym přestane fungovat. Proto při otravě olovem a některými jinými těžkými kovy podobnými dochází k poruchám krvetvorby, dochází ke vzniku anémie, nedostatku červených krvinek, ale taky se v moči a v těle hromadí kyselina delta-aminolevulová, kterou je potom možné detekovat, třeba v moči. Jo, dneska už existují malinko jiné způsoby detekce, nebo už se to nedělá tolik, ale dřív, když nebylo možné ty malé množství třeba olova spolehlivě detekovat, tak se detekovalo množství kyseliny delta-aminolevulové třeba v moči a zjistilo se, že tam je podezření tedy na otravu olovem. Tak, co se děje s porfobilinogenem? A teď už budu kreslit mnohem... Jo, pardon, ještě jedna důležitá věc. Tady tyhle ty substituenty, které jsem předtím říkal, že si o nich řekneme, že tam nějaký jsou, tak ty začnou být důležitý za chviličku. Jo? Takže teď si řekneme, co to je. Klasicky se tyhle substituenty označují jako A neboli acetyl a P neboli propionyl. Ale, jak všichni jistě vidíte, tak to není ani acetyl, ani propionyl. Ale je to co? Jak byste je nazvali správně, ty substituenty? Jo, aby to byl acetyl nebo propionyl, tak by to muselo být otočený. Jo, muselo by být CH3CO. Ale když je to takhle, tak by se to mělo správně jmenovat. Zkusí někdo? Někdo něco si tam mumlá, ale za A to neslyším. Ještě jedno? Ne, to vůbec ne. To vůbec ne. Propionyl to fakt vůbec není. Správně se to jmenuje karboxymetyl a karboxyetyl. Jo? Správně to karboxymetyl a karboxyetyl. Nicméně všude v literatuře
i my s tím budeme pracovat, že to je A a P, že to je jakoby acetyl a jakoby propionyl, ale není to správně, jo? Tak. Co se stane v dalším kroku? V dalším kroku, ještě řeknu, ale dehydratáza se taky někdy v literatuře jmenuje porfobilinogen syntáza. Jenom abyste o tom věděli, jo? Je to synonymum, jo? Tak, vezmeme celkem logicky teďka, vezmeme 4 molekuly porfobilinogenu, poskládáme je jednu vedle druhé a spojíme je dohromady. A vytvoříme první tetrapyrol, akorát ten první tetrapyrol je ještě pořád lineární, ještě nevytváříme kruh, ale je lineární. A tenhle ten první tetrapyrol se bohužel jmenuje zase úplně šíleně. Jmenuje se hydroxymetylbilan. Já už to budu kreslit tak jako schematicky. Jo. Takhle vypadá hydroxymetylbilan. Hydroxymetyl je ještě ta logická část, protože tady na konci zůstane hydroxymetyl. Jo? A bilan se jmenuje, protože má něco společného se žlučí prostě. Bohužel je to tak. Takže dalším krokem z porfobilin, ze 4 molekul porfobilinogenu se stane hydroxymetylbilan. Ten enzym se jmenuje, a zase když byste se na to hodně podívali, tak na to možná i přijdete, co se musí stát, aby se to takhle spojilo. Ten enzym se jmenuje porfobilinogen deamináza. Protože co ten enzym v podstatě udělá je, že odstraní tady ty aminoskupiny a díky tomu spojí ty jednotlivý kruhy dohromady. Jo, takže se jmenuje porfobilinogen neboli PBG deamináza. Porfobilinogen deamináza. A celá ta věc se terminuje hydroxymetylbilan. Hydroxymetylbilan. Tak, máme lineární tetrapyrol. To, co vás asi napadne, je, že teďka v dalším kroku ho tedy uzavřeme a vytvoříme cyklický tetrapyrol. To se přesně stane. Ale je to jedna z nejzajímavějších reakcí v metabolismu vůbec. To, co teď nastane. Představte si, že bychom nepoužívali žádné enzymy a nechali bychom tuhle látku spontánně vytvořit cyklus. Ona teda mimochodem, když si koupíte do laboratoře a necháte ji v roztoku, tak ona spontánně vytvoří cyklus. Jo? Je to dostatečně reaktivní na to, aby se spontánně cyklizovala. Když tenhle cyklus vytvoříte, tak dostanete jako během, ale bude to úplně jako špatný, nebo respektive nějaký prekurzor hemu, ale bude to úplně jeho špatná forma. Já vám řeknu proč. Když bychom to nechali jenom tak samo od sebe zcyklizovat, tak vznikne kruh, kde se budou pravidelně střídat AP, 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 AP. Tak jak tady jsou, spojíte je dohromady. To ale v hemu není pravda. Při té cyklizaci toho hydroxymetylbilanu jeden z těch kruhů se otočí. A pro ty z vás, které baví organická chemie, tak se podívejte třeba do Wouta, kde to je velmi dobře popsaný ten mechanismus. Je to úplně nejbizarnější enzymový mechanismus, co jsem kdy v životě viděl. Protože to, co vám možná na první pohled přijde jako jednoduchý, že se to otočí, tak to opravdu je šílená reakce, protože tam musí vlastně ty vazby překřižovat a je to prostě úplně strašlivá věc, co se tam děje. Jo? Jeden z těch kruhů se otočí a vznikne nesymetrický kruh. Jo? Nebo je nějak symetrický, ale už není symetrický takhle, jak byl pěkně AP, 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 ale bude AP, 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 PA. Já ho tady nakreslím, aspoň tak jako velmi schematicky. Já už to budu kreslit jenom jako kolečkama, ať se nezdržu, jo.
Chápete ten rozdíl? Kdybychom to nechali samotný, tak to bude AP, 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 AP. My ale použijeme enzym a ten otočí tenhle ten kruh a vznikne AP, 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 PA. Tenhle ten meziprodukt, ten, který chceme, ten, který je správný, se jmenuje uroporfirinogen 3. Proč je tam ta trojka? Je to proto, že ten nesprávný kruh, ten úplně symetrický, by se jmenoval uroporfirinogen 1. Je to jiný izomer. Jo, takže tady je potřeba říct, že to je uroporfirinogen 3. Enzym, který to dělá, se jmenuje uroporfirinogen 3 syntáza a není na tom celkem nic jako záhadného. Kromě teda toho mechanismu, který je prostě úplně šílený. Nebojte se, už jsme prakticky na konci. V dalším kroku dojde k dekarboxylaci všech těch áček na metyly. Všech těch takzvaných acetylů se dekarboxylují a vzniknou z nich metyly. Ten enzym se jmenuje uroporfirinogen 3 dekarboxyláza, jak byste čekali. A vznikne kruh, který má metylpropionyl a propionylmetyl. No, takže dojde k dekarboxylaci všech 4 áček. A dostaneme koproporfirinogen 3. Koproporfirinogen 3 je importován zpátky do mitochondrie. A v mitochondrii je znovu dekarboxylován. Tentokrát jsou dekarboxylovány ty propionové zbytky. Ale pozor, ne všechny, jenom 2 z nich. Teď, když se jenom podíváte, tak já vám řeknu, který. Tady máme ten divný kruh, který se nám otočil. Jo? Takže v podstatě tyhle ty 2 kruhy si zachovají svoje propionily a tyhle ty 2 kruhy o ně přijdou, ale tentokrát z toho nevznikne to, co byste si mysleli, že vznikne etyl, ale vznikne vinyl, vznikne tam ještě dvojná vazba. Takže vznikne kruh, který má metyl, vinyl, metyl, propionyl, metyl, propionyl. Tenhle ten kruh se jmenuje protoporfirín a najdete ho někde jako protoporfirín 3 nebo jako protoporfirín 9, aby to bylo ještě matoucí. Ale je to protoporfirín, pardon, protoporfirinogen, omlouvám se, protoporfirinogen. A z něho potom oxidací, tohle je teda taky oxidáza, takže koproporfirinogen oxidáza. A z toho protoporfirinogenu oxidací vznikne protoporfirín. A protoporfirín, čili v podstatě se doplní ty dvojné vazby, které tam pořád ještě nejsou. Jo. Ano? Ještě jedno? Jo. Pardon. Propionylmetyl. Takhle. Takže vznikne protoporfirinogen, z něho oxidací vznikne protoporfirín a protoporfirín už je v podstatě hem, akorát mu tam chybí to železo a v posledním kroku enzym, který se jmenuje ferrochelatáza, tam vloží to železo a vytvoří hem. Tak. To je všechno k syntéze hemu. Jak říkám, ono to na první pohled vypadá složitě, ale není to až tak složité. Jediné, co bych byl rád, abyste se naučili z učebnice, je degradace hemu. Král je jenom ve 2 krocích, otevře se ten kruh a z cyklického tetrapyrolu vznikne zase lineární tetrapyrol, který se jmenuje biliverdín. A ten se potom zredukuje a vznikne bilirubín.
A to je všechno. To, co je zajímavé, je, že při tom otevření kruhu hemu vzniká oxid uhelnatý, zvláštní věc, která se prostě nevidí tak často v organismu, respektive pokud jim, tak je to jediná reakce, při které vzniká oxid uhelnatý. A proto v našem těle je neustále produkován oxid uhelnatý. A i když nežijete ve městě nebo nekouříte, tak máte pořád nějakou hladinu oxidu uhelnatého v krvi, který vzniká právě touhletou reakcí. Patří k tomu ještě žloutenky a žloutenky, o žloutenkách si budeme povídat spoustu v seminářích a potom ještě ve druhém ročníku. Máte někdo nějaký dotaz v tuhle chvíli? Ano? Ze syntézy, co byste měli znát jakožto vzorce, je kromě samozřejmě glicínu a succinylkoenzymu, který byste měli znát, tak je delta-aminolevulová. Ty ostatní vzorce po vás nebudeme chtít, abyste je kreslili, rozpoznat možná by nebylo špatný, ale kreslit je rozhodně nebudete muset. Jo? Ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak to je všechno pro dnešek. Díky.